zítra se bude ráno a večer místy tvořit náledí teploty 1 až 5 stupňů. Na Kládkou Tatry počátkem prosince začala naše expediční cesta za žhavou Latinskou Amerikou. Popolední jsme opustili žhavou Atacamu a teď po překonání 4400 metrů přijíždíme k bolivijské hranici. U kontrolního bodu náhradního parku se ocitáme v pozdní odpoledne a na zítřejší brzký ranní den připravujeme výstup na 6000 Licancabrum. Ser tu bravura, ser la fuerza y juventud. En tu letargo mudo la voz de inquietud. Bolivia. Po východu slunce na opačné straně hory jsme již v 5558 metrech. Martin pokračuje do mraku a vystupuje na vrchol. Pegar un grito de liberación después de siglo y medio de humillación. Pokečka, jak si mě to? Licancaburáci pod Licancaburem sopkou. Tady máme jejich průvodce, který vystupuje nahoru 4x týdně. Při odjezdu ještě netušíme, že i Tatra si dá taky 5000. Bolívijská hranice. Coranzuoli, první osada po překročení bolivijských hranic. A zde jsme nocovali. Tamhle naše Tatra. Po překonání několika údolí se před námi na náhorní plošině rýsuje zajímavá skalní formace s vrcholky Ant v pozadí.
Opět se Soumrakem utahaní dojíždíme do městečka Ujuni, které žije nočním životem. Ráno vyrážíme do Salaru de Urmi. Policejní kontrola, prostup do Salaru, nebo opět mýtné. Y para ver exactamente qué cosas más podemos sacar aparte del litio, ¿no? Para computadoras, baterías. Takže říká, že to vlastně, že ještě pořád se jakoby zkoumá, co všechno se z toho litia dá jakoby vyrobit, že do počítačů, do baterie. Baterie, no, to určitě. A furt tam to musíš ty. Musím nastavovat. Jo, a pak si mážeš po zimě, bude to nastavuješ, prosím tě. Déjame decirte que mis pensamientos yo llevo tus sueños y tus sentimientos y mi alma siente morirse pequeña. Quiero hablarte de mi tierra, quiero hablarte de cielos y sueños celestes. Hablarte del tiempo y sus cantares. Po prohlídce Solné pláně se vracíme zpět, nakupujeme potraviny a loučíme se s Karosou. Jsme na cestě do města Potosí. Abychom nasáli opravdu atmosféru města, vydáváme se místním autobusem přímo k dolu. Projíždíme Chudinskou čtvrtí, stále vzhůru. Máme nějaký zážitek dopravního prostředí. Tam mám tu kasičku, dobře vyběrám. To se platí až pár nulů. Stánky s občerstvením. Je tam. Návrat do města památek je rozpačitý. Neskutečně blízko jsme byli bídě zdejších lidí. Na druhé straně jsou chrámy, královská mincovna a koloniální paláce.
pane rozpadne manta, a kiriku slunči z kustu manta. Novaj kupis, anku napis, biva koča bantva majla pipis. Novaj kupis, anku napis, biva koča bantva majla pipis. Biva koča bantva majla pipis. Biva koča bantva majla pipis. Kolik za týden bylo zabitého prostě v autobusech. Zastavili autobusu, zastavili řidiče. Jsme na cestě do města Kukry. 120 km krásnou přírodou. Soy camionero, mi oficio favorito es manejar. Yo vivo entre las redes del volante, me gusta divertirme y trabajar. Vivir congojado no es vida, andar de enamorado eso es gozar. Nás to je sám, samozřejmě nás urobí. Myslím, že u nás to stejně, no. Možná stejně, zubama. Máme sice kukurici. Když jdeš čurat, tak jdi na druhou stranu radši. Máme. Takže tam máme spapak. Který vaříme už 20 minut, úplně nic. Kurva, to se dobře, právě vypadá dobře. Co? Vodu? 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 Jo? Tady toto je, myslím, u nás. Teď tam jel. Tam je. A jar. A v kabině? Tam v poci to slavě nebylo, ty jo. Nevím, proč. Vyhrál mi to ještě. Počkej, vidíš. Druhý den nás přivítalo bílé město Kukry. Parkujeme na náměstí 25. května a v roce 1825 zde byla vyhlášena nezávislost Bolívie.
tě ukamenujou s tou kamerou, sypíš? Bude ty v pohodě, tady jsem našel hry, že jo? Tam nemůžeme slést tomu, tam se taky otamaslit, podívej se, že šikma. Raritou na cestě do La Pazu je most, který nevede nikam, ale je pohádkově hezký. Další setkání s domovem nás čeká u benzínové stanice, kde tankujeme mizerný bolivijský benzín. Tady jsme se ráno probudili. Mezi 6 a 8 jsme na cestě do La Pazu. Ve víru města navštěvujeme kostel Iglesia de San Francisco. Zbývající čas se touláme obchodními uličkami zaplněnými pestrým zbožím a sledováním ruchu na nich.
Ráno nasedáme do mikrobusu a směřujeme do sedla ve výši 4700 metrů, kde začíná 60 km dlouhá cesta, přezdívaná cesta smrti. Široká silnice, hladký asfalt a slunce nenaznačují nic o náročnosti cesty, která má přijít. Stará cesta, vybudovaná na úbočí srázu, zaříznutá do hlubokých údolí, je dnes již nepoužívaná auty, ale stále v sobě nese cosi tajemného. Thank you.
Jsme opět ve víru oslav. Hudba, tanec jsou prostě všude. Noční návrat do města a odjezd s oslavou k jezeru Titicaca. Listen, komm ein bisschen auf die Blasen, da kannst du blasen. So wie früher, ohne Kumpi, wir ziehen ohne Hemd und ohne Listen immer wieder. Zack. Tak je hrozný počasí, Titicaca před námi. Na přívoz najíždí Tatra jako druhá a o vyvážení přívozu se stará popojíždějící dodávka. Přivítání Inkou na druhé straně přívozu vyrážíme do městečka Copacabana na břehu jezera. Láká nás a neodoláváme výletu na ostrov Isla de Sol. Tak kolikám, tady mám? Jo. Nevím jak vy, ale já jsem důle koupat. Už měli jsme pak. Vracíme se na pevninu a loučíme se s Bolívií.